Dobrý den, dámy a pánové, dneska tady budeme točit otevírání manky těch opic takových, který jsou hodně na YouTube teď. Máme tady druhý dva, pak tu jsou ještě takhle tyhle ty. A budeme je otevírat a pak další díl bude, jak budeme házet z kostela. Drobte. Tady můj kámoš ho bude otevírat. Tak můžeme na to. Tohle je monkey. Tak třeba ho natáhni, třeba zkus. Ne, já ho zkusím hodit od... Pojď. Lidi, takhle vypadá monkey, když ji hodíte. A právě jsme si to koupili. Když si koupíte monkey, tak vždycky, abyste měli to, tak dělejte tohle. Abyste si to narovnali. A nebo musíte takhle to třeba takhle aspoň narovnat a pak to budete chvilku si s tím takhle hrát a narovná se to do takovýhle pózy. Vidíte, no lidi? A teď já a je to zpátky monkey. A koukám, že je bez očiček. To nevadí. Takže já budu otevírat. A zjistil jsem něco, že když s tím takhle budu házet, že se mi to otevře. Tak počkej, já hodím. Kamo? Tak to je možná fake. Počkej, zkusím ještě z dola. Takže to je fake, tenhle mít. Tak podrž, já to jdu otevřít. Kámo, takže tady máme modrýho monkeyho bez očiček. A zjistil jsem, že svítí, tady to vidíte. A o tyhle se hrála soutěž, o tyhle dva, o tohle a o tohle ne. Jo, on tady není vidět, protože tady je nějaká nálepka. No, tak já jdu otestovat třeba, co se stane, když ho tady pustím. Takhle tak. Oh, no, tak to byla prda. Oh, no, tak takhle to vypadá. Vypadá to dobře, no. Tak čus lidi, jestli chcete vidět házení těchto opičáků z kostela, tak dejte aspoň tak 10 lajků. Tak čus.